Hodně často s Felem dostáváme otázku, třeba či jsme vo vzťahu, nebo jestli jsme na holky nebo na kluky, na zvířátka a tak, na kreslené postavičky, to tady bývá hodně často. ano. A dneska jsme tady, aby jsme vám to trošku vysvětlili, protože tady pro vás dneska máme. Girlfriend tag. Přesně. Pretože veľakrát ste sa pýtali, že ako to je vlastne so mnou a so vzťahmi, tak som sa dnes rozhodla, že v tomto tagu vám pomocou otázok porozprávame niečo viac o našom vzťahu. A mám na to i první otázku. Pamatuješ si, kdy jsme se úplně poprvé potkali, protože je to docela důležitý. Áno, pamätám. To bolo... Ja si pamätám, aký si mala cosplay. OK? To bol Frost Annie sa to myslím volá. Frostfire Annie, OK? Frostfire Annie. A ja som bola Diana. A vtedy som prvýkrát videla krásnu rúžovovlasú Hemorku, ktorá tam všetkých očarovávala svojím šarmom. A ty si byla strašně hot a pamatuju si, že to brnění prostě nebylo nějak jako 3D vytvarovaný, ale nebylo 3D namalovaný, to byste úplně nevěřili, úplně, já jsem úplně z toho učůrávala. Pardon. Je to strašně teďka takový recent, protože to bylo taky na jaře, roku 2013. Ano. A právě tohle natáčíme, když je Anime Show 2017 a to bylo na Anime Show 2013. To jsme se poprvé potkali. To je strašně special. Ale riadne dávno Wow. to je, holy shit. Ale je to strašně special, takže já se tady užívám vždycky, víš to Anime Show, zase takový feel pro mě úplně. Zlaté. Ďalšia otázka je, že aké bolo naše prvé rande. Já myslím, že jsme tomu neříkali rande, protože podle mě jsme si naším vztahem nebyli až do nedávna jako jistý, jestli je to jako chození, nebo jestli je to kamarádství, nebo jako co to je. Proto jsme to možná ani nedávali na sociální sítě. To bylo taky na nějakém koně tady v Bratislavě a šli jsme do toho obchodního centra. No a to bolo ešte v Istropolise, keď sme To boli. byla centrála. Aha, A šli to jsme, centrum. myslím, že na bubble tea nebo na nějaký fresh nebo něco takového, ale bylo to strašně fajn. A pamatuju si, že nás tam vyfotilo strašně moc malých, milých holčiček. Áno. To bylo úplně strašně cute. Ďalšia otázka je, že v čom je dobrá tá druhá. Takže ak ja môžem povedať, čo sa Hemi týka, tak ja už od začiatku, ako som ju spoznala, tak sa mi veľmi na nej páčilo, aká je tvorivá, hlavne aká je veselá, ako veľmi dobre sa rozpráva s ľuďmi, ktorí ju obdivujú, je hrozne milá a zlatá. Taká istá, ako keď ju vidíte aj na streame, tak taká istá je aj v realite a to sa veľmi cení v súčasnej dobe. Tak já si na to cením úplně asi to samý, co ty na mě, že se k lidem chováš tak, že jsou to lidi a že jsou to stvoření a že mají jako své city, ať je to na internetu nebo ať je to v realitě, můžu teda trošku zahambit sebe, že já jsem možná někdy víc drzá, ale jsem menší, já mám blíž k peklu, jo, takže to tak je. Ty si odolnejšia, ja som citlivejšia, ty si už taká obrnená. A strašně obdivujem, jak je Fela nadaná po uměleckých nějakých stránkách úplně jako do všeho prostě. Že všechno jako na co šáhneš, taky strašně jde. Jako malba, zpěv, kreslení, cosplay, úplně prostě všechno. Já jsem si tvořivá, ale ona je talentovaná, takže... Teraz seba ponižuje a zase ty si skvelá v tanci, ja si veľmi ohybná, flexibilná. To jsem, ale já jsem si narodila s hypermobilitou, takže to je spíš vrozené, to není jako talent. Další otázkou je, v čem jsme zlí a já tohle mám výborný tip, protože Felan je špatná ve lhaní. Prostě na ní vždycky poznáte, když lže, takže to je prostě úplně nehorázné. Ďakujem. A myslím si, že já tohle zase strašně dobře maskuju. Já nemám 2 tváře, ale tak 4, 5, jako. Nevyznáte se ve mně. No a v čem já jsem špatná? To si budem musieť premyslieť. Si zlá možno v tom, komu dôverovať. Hej. Jo, to je pravda. A hodně často se spálím, brutálně. Prostě úplně na prach, víš to. Hej. Tak Hemi je taká, že ona asi veľmi ľahko začne dôverovať a potom si sama ublíži. Ale to se docela dostahuje k těm, jak jsem řekla, že mám hodně tváří nebo tak, protože právě protože se nechci jako spálit, tak vystavu lidem jiný svoje nějaký pohledy a tak. Ďalšia otázka je, že keby si niečo zbierala, čo by to bolo? Ja si myslím, že ty, keby si niečo zbierala, tak by to bolo niečo K-pop. Dajme tomu, keby boli ešte funkčné CDčka, reálne by sa používali, tak asi by si zbierala K-pop CDčka. Svedčia ti šiltovky, tak asi nejaký štýl šiltoviek. Kvalitnú kozmetiku, keby ťa nejakú, neviem, či máš rada Chic Masks, že by si mohla zbierať tie napríklad. Popravdě víš, že tady tohle jako sbírám, takže... Ano? Takže já bych u tebe řekla taky kosmetiku, sbírání kosmetiky. A potom taky bych řekla, že bys mohla být víc nějakých cute plushies. Takových těch japonských prostě. Ano, to mám.
a já vím, že toho máš, ale říkám víc jako. Áno, keď bude priestor, bude určite. Víc jako určitě si nějaký můžeme třeba pořídit z Drakonu. Co je také zajímavé, podle mě bys mohla mít doma nějakých víc kreseb od ale jiných autorov než si ty. To je pekné, to by som si urobila nejakú takú stenu plnú iba iných autorov. Ako pozadie na YouTube, by to bolo cool. Jo. Ďakujem, to je dobrý, super tip. Keby sme objednávali pizzu, aké toppingy by si chcela? Tak já budu první. Kde mám začít? V tomto sa rozchádzame, ale... Protože to je úplně neuvěřitelný, ona by si na pizzu dala ananas. Ananas je super. Ananas je dobrý. Ananas je dobrý všude jinde než na pizze. Věř mi, že z toho lednou vyrosteš. Dobre, schválne, napíšte do komentárov, kto má rád ananás na pizzu, mňa to strašne zaujíma. Napište tam spíš, kdo ho nemá rád, protože těchto lidí bude daleko víc. Ale potom se shodneme na jedné věci, a to je pálivá pizza. Áno, pikantné veci sú super. Jak se točí neperu s jídlem, jakože mi nepálí, tak mně přijde, že mi to jako vůbec nebaví. Ono to je lepšie tráviť, keď máš pikantné v jedle. A proto jíme kimči, že? Čo sa Hemi týka, tak ona má rada olivy, čierne. Ona má rada čierne veci. Takže aká je prvá vec, čo robíš ráno? Dobre, poď na to. Co je první věc, kterou dělám z rána? Úplně první věc tě napadne. Dobre. Prostě spím a něco se stane. Čo robíš ty, hej? Jo. Ty máš veľmi skoro budík. Myslím, že tak hodinu skôr, ako by si reálne mala vstávať. Čo naserí asi každého. Potom ho ešte posunie. A myslím si, že ty první, co uděláš, tak vezmeš mobil, koukneš se, kdo ti píše, nebo na Instagram. Hneď prvé ráno pozerám, že čo sa Prostě deje. hned nové nějaké feedy. A... Lajkujem Hemi všetky fotky, čo má, tak A nemáme žádné fotky spolu, musíme to napravit. urobíme na konci videa. Přesně tak. Další otázka je o tom, jakou posloucháme hudbu a v tom se taky trošku lišíme. Ale nie úplne, lebo... Ale ne, protože ty ráda posloucháš takový jenom instrumentálky nebo nějaký soundtracky z her. A já poslouchám nejvíc. Pozri sa na jej tričko. Tak niečo odtiaľto, hej. Něco. Hele, já mám nápad, jo? Uděláme to, že si začneme pouštět instrumentálky z K-popu. To je dobré. Takže ďalšia otázka je, aký je náš špeciálny talent? Ty máš strašně speciální talent, protože ty můžeš hýbat nozdrama. A vážení, když nad váma Felan zahýbe nozdrama, tak to neznamená vůbec jako nic pěkného, protože to znamená, že vám tak jako silently judging you, jo. Čo sa týka Hemi, tak ona má veľmi užitočný talent. Som bola zvedavá, či sa usmeješ. A to je hypermobilita na rôznych častiach tela. Okay. Ja mám ešte otázku špeciálnu takú pre nás. Fakt. Že my sme už robili veľa takých duo cosplayov. Hej. Máš nejaký taký, ktorý by si chcela ešte v budúcnosti robiť? Duo cosplay, Já bych určitě chtěla udělat něco Blood Moon. Dianu? Keby bola ešte Blood Moon Annie, ale to nie je. Ne, já bych chtěla udělat strašně Blood Moon Callisto, to nikdo neví. Takže, Ano? Takže poprvé na YouTube, jo? Blood Moon Callisto. To si dajme, to by bolo A super. ona by hlavně mohla být teda jako Diana, protože já když jsem viděla, jak vyšla tenhle rok, tak já úplně Felan! Áno. Ja zase mne by sa páčilo tiež z LOLka tie pixel veci, ale neviem, jak sa volajú. To sú... Arcade? Arcade, áno, Arcade. Arcade by byly super. Ale Ty bys mohla být Arcade... Ahry, já bych mohla být Riven. To som presne chcela povedať, to by bolo super. My obě taká tak trochu cosplayové prokrastinujeme, jestli si všimli. Keď chceme robiť veľa vecí naraz, a stream a YouTube a všetko, no, tak keď budeš chcieť niekedy s niečím pomôcť, tak mi musíš povedať. Já si udělám armor a ty mi ho pak namaluješ. Dobre, kľudne. Tak když jsme mluvili o cosplayi, tak já bych pokračovala otázkou, a jaký cosplay se ti na mě úplně jako nejvíc líbí, jako mám třeba, když mám lolko, tak mám třeba i víc skinů, tak můžeš třeba říct jenom jako postavu, nebo tak. Mne si najviac utkvela v pamäti ako Elinka. Elinka. Jsme měli spolu, to je Ano. náš společný cosplay. Tam ti strašne, jednak ti pristali tie vlasy aj tie šaty a prišla si mi vtedy taká asi najviac uvoľnená v tom cosplayi. Fakt ti to pristalo. Mně asi nejvíc k tobě přisedla ta Diana, když jsem říkala. Určitě, protože prostě Prvý cosplay. to je Prvý prostě dojem. ona. A potom to bude asi Eška. Áno, Podle mě bys měla udělat ještě nějakou Ešku, určitě. tam by sme mohli niečo spolu. Mohli by sme urobiť nejaké 2 skiny spolu. tiež. Uděláme v pohodě.
Takže doufám, že jste se dozvěděli všechno, po čem vaše srdce toužili. A pokud jste si nemysleli, že bychom někdy my dvě třeba spolu něco mohli mít, tak věřte, že my jsme to hodně let taky netušili. A hodně lidí taky o tom pochybuje, ale prostě víte co, když někoho máte rádi, tak je dobrý prostě s ním trávit čas a nepřemýšlet nad tím, jestli je to dobrý nebo špatný, nebo jestli to tak má být, prostě buďte s lidma, se kterými vám je dobře. To je prostě hlavní. Majte sa radi a neriešte to, že čo si myslia ostatní. Jo, to je úplně nejhlavnější, takže tímhle bychom to asi měli zakončit. A děkujeme vám, že jste se na tohle video podívali a pokud chcete, tak vás budu na můj channel, kde uvidíte právě s touhle úžasnou dámou. Ne dámou, ona si sebe říká, že oni říkají, že je stará. Ne, s touhle úžasnou slečnou, s mou slečnou, uvidíte nějaké další videa, které jsme natočili v hlavě. A ďakujem, že si pozreli toto video. Zatiaľ. Bye bye! Dáme něco April? Pak dáme kat a April? Môžeme. Hej. Dobre, tak to bolo od nás všetko. No ešte raz, lebo som sa pozerala, či nahrávame. Poď. OK, natáč to. Počkej, ja mám zase? Jo, musíš to říznout. Nemusím. Musíš. Áno? Ano. Dobre. Takže tam nechci. To tam nechám schválne, ale nie. Takže první otázka a tu řeknu já tobě. A to je... Dobrý, to tam... Já jsem si upamatovala. Je tá farba dobrá? Jo, já tak asi budu jenom tak čumět asi do kamery a budu se nějak... Dobre. Ja neviem, ako ťa uviesť, alebo ako to urobíme. Čo? A nebo bych mohla třeba přijet nějak na židu, když to jezdíš, víš? Dobre. Ja ťa pritiahnem, aby sa nehýbala moc tá kamera, hej? Počkej, ukáž skús. Počkej, tak to ťa pritiahnem. Ó, dobre. A potom bude cut a potom už sa napravíš, hej? Aby si nebola úplne krivo. Ahojte všetci, mám tu dnes pre vás špeciálnu návštevu a ňou je... Hemičan! Hemičan je trápne, ešte raz.